Ok, já vás vítám u dnešního videa. Dnešní video bude o tom, že si zahraju Minecraft. Každopádně je tady trochu taková jedna menší věc. Tak vidíte, co se stane. Ano, tohleto je nejvíc OP věc, protože z dirtu vám padají naprosto náhodné věci, ale jsou OP, takže mám tady obsidian, mám tady name tag, mám tady prostě enchantíšku, mám tady všechno, mám tady prostě brnko. Takže já když si tady chvilku potěžím, tak mě tady vypadne dost solidní loot. Jak vidíte, máme diamanty. Každopádně nám tady padají jako ne moc dobrý věci, takže ty si vyhážu hned párkrát si kopnu. A on to je docela obtížný v tom, že jak těch věcí je hodně, tak je těžký si pak vybrat, co vlastně chcete. Dobrý, máme stack goldu, to je super věc. Každopádně prostě potřebujeme dohrát Minecraft a jediná varianta bude s dobrýma nástrojema. A tady to je fakt extrém, tady když se takhle podíváte, tak to je... Teďka už jenom zapalovat. Tak, a teďka budu sbírat jenom gold. O, reálně teďka mám prostě 30 fps, protože já si dělám na tolik itemů. Tak a jdu pryč, musí to respawnout, tohle není možný. A už tady spadnu, krása. Takhle. Jdeme si velký, protože si to prostě můžeme dovolit. Úplně netrefil, nevím, jestli to teď jako půjde Nepůjde. Tak a teďka už zbývá jenom tradovat. Tady máme zákazníky hnedka, takže super. Tak a mu tady takhle naházím všechno. No máme enderperly, každopádně to trvalo víc než bych úplně chtěl. A vkoval jsem tady, nebavil mě, mohli jsme to udělat zábavnější cestou, že jsme šli hledat Nether Fortress, ale to jsem fakt nechce, takže jsem to udělal takhle. Začal tam vlastně teoreticky stát. Jdeme rovnou hledat tudy, jo. Dobře, nějaký nástroj na kopání dřeva, protože tohle je fakt hrůza. Krása, všechny itemy se despavnuly, super. Mě tady místo, teďka nelaguje se mi komp. No, přejmě se podívat, zda tady není luk, protože luk by se docela šiknul. Jo, tady crossbow, super, ještě tady potřebuju. Jo, tady super. Teďka klasicky stojí. Stačí udělat. Plno. Super, už se mi to tady zase laguje. Bomba. Nemám absolutně tušení, kde by to mohlo být. Chvilku poplavem. Já si myslím, že to bude někde za vodou, takže